Zdravíme vás při dalším pásmu Pozdrav lásky a požehnání. Tentokrát jsme si pozvali vzácného hosta, jmenuje se Krištof Skalický. Hraje na helegonku a tak vám zahraje lidové písně a do toho zazní příběhy. A tak první příběh se jmenuje Lucerna. V jedné staré pohádkové knížce je příběh princezny, kterou zavedl do hlubokého lesa zákeřný první ministr. Princezna si sebou vzala lucernu. V té strašlivé noci k ní přiběhl vlk, ale dívka ho svojí lucernou zahnala a dokonce mu ožehla chlupy. Zahnala tím plamíkem i zlého rysa. Ale přišla bouře a lucernu jí zhasla. Ach ne, teď si dívka připadala opravdu sama. Vstala a začala bloumat mezi stromy. Prosím vás, pomozte mi zase rozsvítit lucernu, volala k mrakům. Mraky odpověděly, hromy a blesky. Ale šípy z nebe byly příliš prudké a lucernu zažehnout nedokázali. Bouřka se uklidnila stejně rychle, jako začala. Nastala neproniknutelná tma. Ve křoví tančilo pár drobných světélek. Byly to světlušky. Princeznička k ním běžela a prosila je, prosím vás, dejte mi trochu ohně, abych si mohla zapálit lucernu. Ale světlušky se jí vysmály. To nejde, naše světlo je jen pro nás, nic jiného zapálit nedokáže. Zklamaná holčička hledala dál. Prosila sovu, která se na ní dívala ze špičky dubu svýma žlutýma očima, zářícíma do noci, aby jí věnovala trochu svého světla. Ale sova místo odpovědi oči zavřela. Vysvětl měsíc, i ten prosila ho z holčička o trochu jeho světla pro je svoji lucernu, ale měsíc se ho nepřikryl tlustým a měkkým mrakem a nevšímal si jí. Princezna Anna si zoufale sedla na pařez a začala vzlikat. Nikdo, opravdu nikdo mi nepomůže zapálit lucernu. Až k ránu, chvíli před úsvitem, přišel do lesa nějaký chlapec na dříví. Měl sebou ještě zapálenou lucerničku. Od ní si konečně mohla dívenka zapálit svoji lampu a s ní vysvětla i naděje, naděje na záchranu. K zapálení zhasnuté lucerny je potřeba rozsvícená lucerna. Je mnoho vyhaslých lidí v tomto světě. Nevědí, kde brát sílu k životu. Snadno upadají do pasivity a skepse, do deprese. Ztratili radost ze života. Navenek se smějí a baví, ale v jejich nitru je něco mrtvého, odumřelého. Špatné nálady, pesimismus a hořkosti je čím dál více. Chybí, proč žít. Zbývá jen nechat se unášet. Zábava. Někdy se nedostatek naděje projevuje prostě únavou. Život se stává těžkým a obtížným břemenem. Chybí nadšení a elán. Takový člověk je ze všeho unavený. K zapálení vyhaslého člověka je potřeba rozsvícený člověk. A křesťan by měl být tím rozsvíceným, radostným člověkem. Paní máma dovolila a pan táta nebrání, budeme-li pěkně hrát, že nás ještě pochválí.
vám přišli ptáti, smíme litu zasmívat, tím se k vám přišli ptáti, smíme litu zasmívat, paní máma dovolila a pan táta nebe ani, budeme-li pěkně zpívat, že nás ještě pochválí. Koncert. Jedna matka si přála motivovat svého chlapce ke cvičení na klavír a tak ho vzala na koncert Slobodného Paderewského. Jakmile se usadili, zahlédla maminka v hledišti o dvě řady dál kamarádku a šla ji pozdravit. Chlapec už byl znuděný čekáním a tak vstal a začal se potulovat po divadle, dokud nedošel až k dveřím s nápisem Zákaz vstupu. Když zhasla světla a koncert měl začít, matka se vrátila na své místo a zjistila, že synek zmizel. Nervózně ho hledala očima, ale pak se zvedla opona a reflektory namířily na piano uprostřed jeviště. Matka s hrůzou zjistila, že její syn sedí u piana a klidně přehrává tóny z písně Bratře Kubo. V tu chvíli vešel mistr. Svižně přešel k pianu a pošeptal dítěti do ucha: nepřestávej hrát. Paderewský si sedl vedle chlapce, natáhl levou ruku a začal hrát doprovod. Pak kolem dítěte natáhl i pravou paši a rozvinul melodii do krásné skladby. Starý mistr a mladý žák spolu proměnili trapnou situaci v úžasně kreativní představení. Přesně tohle se děje, když jsme my s Bohem. Svými silami a tou nejlepší snahou dokážeme hrát příjemně plynoucí hudbu. Ale s rukama mistra se díla našeho života stávají výjimečnými kusy. Až budeš příště chtít uskutečnit něco důležitého, to můžeš každý den. Dej pozor, možná uslyšíš, jak ti do ucha šeptá mistr, nepřestávej hrát. Ucítíš jeho milující paže kolem sebe, zjistíš, že jeho silné ruce s tebou chtějí hrát koncert tvého života. Bez tebe to ale neudělá. Muziky, muziky, vy pěkně hrajete, vy jste mě ze spaní probudili. Já jsem se nevyspal, děvče jsem nedostal, toho jste muziky sami viny. Příběh bezejmenného. V jedné vesnici na kraji velikého lesa žil před mnoha a mnoha lety chlapec, který neměl jméno. Všechny ostatní děti jméno měli, ale on ne. Žil s jednou hodnou vdovou,
která mu říkala Zlatíčko. Kamarádi mu začali říkat Zrsku, prostě proto, že měl zrzavé vlasy v barvě ohně. Jednou při večeři se bezejmený s neobvyklou vážností zeptal: Mariano, proč nemám jméno? Žena přestala jíst a podívala se na něj. Musím ti říct jednu důležitou věc, už si na to dost veliký. Nechtěla jsem ti dávat jméno, protože už určitě nějaké máš. To, které ti dali tvoji rodiče. Tvůj příchod do vesnice byl opravdový zázrak. Proto tě mají všichni rádi. Přinesl tě velký šedivý vlk, řekla žena. Velký šedivý vlk byl postrach lesa a vůdcem smečky divokých vlků, kteří řádili v lese a přepadali stáda i pocestné. Byl si zabalený v uzlíku, který držel vlk v zubech. Možná, že tvoje rodiče přepadli vlci, ale velký šedý vlk se rozhodl tě zachránit a přinesl tě do vesnice. Bezejmený ženu něžně objal, ale na druhý den si oblékl své nejhezčí šaty a řekl: jdu za velkým šedým vlkem zeptat se, jak se jmenují. Obyvatelé vesnice ho nedokázali zadržet. Věděli, že je to jeho právo. Chlapec se rozhodně a hrdě vydal do lesa. Ušel asi hodinu, kdy se před ním objevil obrovský stín. Byl to velký šedý vlk. Kam jdeš, malý muži s ohnivými vlasy? Zeptal se ho vlk hlubokým hlasem. Chci ti poděkovat za to, že jsi mě zachránil, řeklo dítě a nedalo na jeho strach. Byla to slabá chvilka, odvětil vlk. A teď chceš vědět, jak skončili tvé rodiče? Jak to víš? Já vím mnoho věcí. V každém případě máš štěstí. Před několika dny jsem tvého otce i tvou matku viděl. Pojď, ať nestrácíme čas. Velký šedý vlk vyrazil měkkými kroky a bezejmený za ním s námahou držel tempo. Prošli lesem a došli na kraj jednoho městečka. Vlk se zastavil. Dál už jít nemůžu. Tvůj otec je tam dole, má vlasy v barvě ohně stejně jako ty, nemůžeš se splést. Uprostřed náměstí stálo vysoké lešení. Mnoho zedníků a tesařů stavělo kostel. Muž, který řídil práci, měl rudé vlasy, stejně jako bezejmený. Chlapec se nesměle přiblížil. Muž na něj pohlédl a na okamžik zůstal bez dechu. Od lesa zavil velký vlk a muž pochopil. Ty jsi můj syn, vykřikl muž. Slezl z lešení a silně bezejmeného přitiskl na hruď. To je zázrak. Mysleli jsme s maminkou, že jsme tě navždycky ztratili. Přepadli nás v lese vlci. To by bylo pár měsíců. Pojďme za maminkou, synu. Dítě se pustilo otce a řeklo: nejdřív mi musíš, tatínku, něco říct. Jak se jmenuji? Podívej, řekl otec a ukázal mu velkou mozolnatou dlaň pravé ruky. Abych na tebe nikdy nezapomněl, nechal jsem si tvé jméno vytetovat do dlaně. Bezejmený si s trukoucím srdcem přečetl svoje jméno. Milovaný. Věděl jsem to, křičel. Je to nejkrásnější jméno na světě. Sion říkává. Hospodin mě opustil. Panovník na mě zapomněl, což pak můžu zapomenout, žena na své pacholátko. Neslitovat se nad synem vlastního života. I kdyby některé zapomněli, já na tebe nezapomenu, pravý Hospodin. Hle, vyryl jsem si tě do dlaní, tvé hradby mám před sebou stále. Z knihy proroka Izajáše. Thank you.
hostinský pan fajář pěkně káže. Rozdává lubelský mu voltáže. Já na to kázání pěkně půjdu, bo jeden lubelsek prosit budu. Já na to kázání pěkně půjdu, bo jeden lubelsek prosit budu. Hostinský pan fajář dobyl tivý, on mi dal obrázek, on byl živý. Hostinský pan fajář dobyl tivý, on mi dal obrázek, on byl živý. Anděl, v nebi bylo dítě připravené se narodit, zeptalo se Boha. Jak dokážu přežít, až mě zítra pošleš na zem? Jsem tak malé a bezbrané, Bůh odpověděl. Vybral jsem ti tam tohle jednoho anděla, jen pro tebe, anděla strážného. Bude tě milovat a starat se o tebe. Tady v nebi, pane, jen zpívám a usmívám se, co budu na zemi dělat. Nevím, jak se zpívají pozemské písničky. Tvůj anděl ti bude zpívat, odpověděl Bůh, a naučí zpívat i tebe. Naučí se kromě usmívání také smát. Vezmu si to s tvým andělem na starost. Ale jak budu rozumět tomu, co mi kdo říká? Neumím jejich řeči ani slovo. Anděl ti bude říkat ta nejsladší slova, co jsi kdy slyšelo, a bude tě slůvko za slůvkem učit, jak mluvit jejich řečí. A když budu mluvit s tebou, anděl ti jemně sepne ruce a naučí tě to, jak se to dělá. Je to nejjednodušší jazyk ze všech, říká se mu modlitba. A kdo mě tam bude chránit, Bože? Tvůj anděl je něžný a laskavý, ale kdyby ti něco hrozilo, není na zemi větší síly, než moc, s níž tě bude bránit. Budu smutný, když tě neuvidím, ale já budu pořád s tebou, i když mě neuvidíš, a tvůj anděl tě naučí, jak se ke mně vracet, když zabloudíš. Pak nastala chvíle loučení. Ze země už byly slyšet vzrušené hlasy čekající na příchod děťátka. Dítě se honem v pláči zeptalo, ach Bože, už musím jít, řekni mi prosím tě, jak se ten anděl jmenuje? Bůh odpověděl, budeš mu říkat, maminko. Šavličku v oku připěl, přežalostně zaplakal.
babičku, pokud si věl, přežostně zaplakal. Škoda je tě, holka, holka, modrovouka, že já se tě nedostal. Škoda je tě, holka, holka, modrovouka, že já se tě nedostal. Velká láska. Po mnoha letech manželství jsem objevil nový způsob, jak udržet jiskru lásky. Manželka mi poradila, abych si vyšel s jinou ženou. Já jsem si ale vybral tebe, namítal se. Já vím, ale jí přece také miluješ. Život je příliš krátký, věnuj nějaký čas. Souhlasil jsem, ta jiná žena, s níž jsem se měl na radu své manželky sejít, byla totiž moje matka. Práce a rodina mi znemožňovaly vidět se s ní častěji než sporadicky. Jednou večer jsem jí zavolal a pozval jsem jí na večeři a do kina. Co se děje? Jsi v pořádku? Ptala se moje maminka. Moje matka totiž patří k těm ženám, kterým, když večer zavoláte nebo je někam nečekaně pozvete, tak si myslí, že to znamená špatné zprávy. Napadlo mě, že by bylo hezké spolu strávit nějaký čas, odpověděl jsem. To bych byla moc ráda, řekla. Když jsem jí šel v pátek po práci vyzvednout, byl jsem nervózní. Byla to podobná nervozita jako před schůzkou a když jsem přišel k ní, viděl jsem, že je také velmi rozrušená. Krásně se usmívala a zářila jako anděl. Prozradila jsem kamarádkám, že si mám víc se synem a skoro mi záviděli, hlásila, když nastupovala do auta. Nebudou se moci dočkat zítřka, aby se dozvěděli, jak to dopadlo. Byla u kadeřníka a na sobě měla šaty z posledního výročí svatby. Zašli jsme do ne moc luxusní, ale útulné hospůdky a když jsme si sedli, vzal jsem do ruky jídelní lístek, že jí ho přečtu. Ona už dokázala přečíst jen hodně velké písmo. Sedl jsem si proti ní a podíval se na ní. A maminka na druhé straně stolu na mě hleděla s obdivem. Na rtech měla šťastný úsměv. Pamatuješ, jak jsem ti četla lístek v restauraci, když jsi byl malý? A teď je čas, aby jsi to od toho odpočinula a dovolila mi, abych ti to odplatil, odpověděl jsem. Při večeři jsme si příjemně popovídali, nic zvláštního. Povídali jsme si, co zrovna děláme. Povídali jsme si tolik, že jsme zmeškali celý film, na který jsme plánovali jít. Ráda si s tebou zase vyjdu, jen jestli mi dovolíš, abych tě příště pozvala zase já, řekla maminka, když se mi odvezl domů. Souhlasil jsem. Objal jí a dal jí pusu. Tak jak se ti tvoje společnice zamlouvala? Chtěla vědět manželka. Moc milá, mnohem milejší, než jsem si představoval, odpověděl jsem. Za několik dní maminka zemřela. Zemřela na infarkt, ale stalo se to tak rychle, že se nedalo nic dělat. Krátce na to jsem dostal avízo z té restaurace, kde jsem tehdy s maminkou jedl. S pozvánkou na večeři. Na ní stálo, večeře je předem zaplacena. Moje matka si byla jistá, že to už nebude, ale stejně zaplatila za dva. Pro tebe a pro tvoji ženu. Nikdy nepochopíš, co pro mě ten večer znamenal. Mám tě ráda. V tom okamžiku jsem pochopil, jak je důležité v patřičnou chvíli říct, mám tě rád. A dát našim drahým prostor, jaký si zaslouží. Nic v životě není důležitější než Bůh a tvoje rodina. Věnuj jim čas, aby se mohli cítit milovaní. Jestli je tvoje maminka naživu, zbliž se s ní. Jestli ne, vzpomínej na ní. A nezapomeň, Bůh odpouští, ale čas neodpouští nikdy. Thank you.
závaž, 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 dítě zlatý, aby se nemohlo jo zvázat ti. Šáteček zavázala, jen kdyby paň máma nebránila, ta naše paň máma tu zebrání, že nemáš peníze pole žádný. Naschledanou.